CatCon Plus DMS je systém pro správu a řízení vaší elektronické dokumentace. Je určen pro firmy libovolné velikosti a poskytuje uživatelům nástroje pro tvorbu, úpravu a distribuci dokumentů různých formátů a typů. Nezáleží na tom, jestli se jedná o projektové dokumenty, ekonomické dokumenty, e-maily nebo obrázky. Zkrátka pracuje se všemi možnými typy a formáty souborů. Systém pracuje na principu klient centrální úložiště. Úložiště se nainstaluje na váš firmní server či jiný počítač, kam ukládáte data. Záleží na tom, aby se počítač nevypínal a byl k datům neustálý přístup. Serverovou část tvoří konzole s administrativními funkcemi, konfigurátorem prostředí a licenčním serverem. Alternativně lze data ukládat do cloudu. Pro zpřístupnění dat v úložišti slouží klientská aplikace, kterou si každý uživatel nainstaluje na svůj počítač. CatCon Plus DMS je velmi podobný Windowsovskému průzkumníkovi, takže orientace v něm je velmi snadná. Vlevo je strom se strukturou adresářů. V prostředním okně se pak po označení nějakého adresáře zobrazí dokumenty v něm obsažené. A v pravé části pak je panel s vlastnostmi daného dokumentu, případně složky. Zároveň je tam možnost přepnout se na diskuzi, která je přístupná nad kterýmkoliv dokumentem i složkou. A zároveň je tu prohlížeč souborů, který zobrazuje náhled pro většinu dokumentů. Funguje to například pro Wordy, Excely, fotografie nebo dokumenty ve formátu PDF. Okna se dají libovolně zvětšovat, zmenšovat, i dá se změnit i jejich poloha. Velmi důležitou součástí systému vlastně je tvorba struktur nebo daných zakázek. Takže pokud si vytvořit novou zakázku, tak kliknu tady na nová struktura a můžu si vybrat buď z předem předpřipravených adresářových struktur, jsou tady možné struktury pro stavební povolení, provedení stavby. Tyto přednastavené struktury jsou vytvořené podle vyhlášky číslo 499/2006, respektive její novelizované podoby. Tak já si tady vyberu tady zakázku, takovou obecnější strukturu. Tak pojmenuji. Tak vidíte, že každá ta zakázka nebo i ta struktura má nějaká metadata, což jsou informace, které zde můžete vyplnit. A je možné, a tyto metadata se pak propisují do všech dokumentů a složek. Takže můžu tady napsat příklad jméno HIPA nebo zodpovědného projektanta. Například, tak dám vytvořit strukturu. Tu vytvořenou strukturu pak můžete libovolně měnit, můžete tam složky přidávat nebo je mazat, záleží jen čistě na vás. Pokud si nějakou tu strukturu přizpůsobíte vlastně podle svých požadavků, je možné pak ji uložit a používat jako šablonu. To samé platí v zásadě o každém dokumentu, který v DMS, do DMS nahrajete nebo ho zde vytvoříte, také můžete ho uložit a používat jako šablonu. Jak už jsem načal, tak dokumenty můžete vytvářet buď přímo v DMSku, tady pomocí ikony nový soubor,
Můžete si vybrat nějaký přednastavených, vy víte, že formátů je nepřeberné množství. Další možnost je uložit nějaký dokument například přímo z Wordu. Takže já tady mám otevřený nějaký Wordovský dokument, nějaká technická zpráva. Dám uložit jako a tady vidíte ikona pro přístup do DMS. Takže rychle uložím, kam potřebuji. Například sem do obchodní části. Tak, vyberu, jaký je to typ dokumentu, na tom pak závisí, která ta metadata vlastně se budou pojít s tímto dokumentem a dám uložit. Tak, zkontroluju, vidíte, že se mi to CD uložilo. Další možností, jak nějaký dokument do DMS dostat, je například přetažením z plochy. Takže vyberu si složku, kam chci dokument přetáhnout a přetáhnu se například výkres ve formátu DVG. Tak a dokument je uložen. Další velmi zajímavou funkcí je, že například když otevřu tento výkres, tak můžu ta metadata, která jsme si nastavili pro tu zakázku, tak je sem můžu vkládat jako pole, takže se mi automaticky při každém otevření dokumentu si to zkontroluje, jestli se něco nezměnilo v té zakázce, jestli pořád zodpovědný projektant je tady pan Nováček, nebo jestli se to změnilo. Při otevření se to aktualizuje a také vám to může ušetřit spoustu práce, pokud dojde k nějakým změnám, tak nemusíte to ručně přepisovat, ale aktualizuje se to samo. Stejně takto funkce funguje například ve Wordu i v Excelu, takže můžete si do zpráv tam dát tato metadata a nemusíte se starat, jestli jsou aktuální nebo ne. Nebo takhle je zaručeno, že budou pořád aktuální. Tak, víte, že každý dokument má svého vlastníka, to je vlastně osoba, která je za ten dokument zodpovědná, která ho může měnit. Pokud si ho chce otevřít někdo, nějaký jiný uživatel, tak si ho může otevřít pro čtení, ale uložit to nemůže. Pokud by přece jen bylo potřeba tam něco změnit, tak ti další uživatelé můžou převzít vlastnictví toho dokumentu, případně já jim ho můžu tady pomocí této možnosti předat a pak jsou za ně zodpovědní oni a můžou ho ukládat. Další důležitá vlastnost je životní cyklus toho dokumentu, takže já na něm pracuju, teď přijde den odevzdání, takže dám schválit, tím pádem dokument se zazálohuje na serveru. Víte, že se tady doplnilo datum schválení a tím pádem je zazálohovaný a nic se s ním nemůže stát. Může se stát, že dojde k nějakým změnám, je potřeba dokument zase rozpracovat, takže kliknu na rozpracovat. Vidíte, že se vytvořila verze 2 a nyní jsou v systému dvě verze tohoto dokumentu, ta původní, ta odevzdaná a nová, která se teprve bude odevzdávat s tím, že já samozřejmě mám přístup i k té starší verzi a můžu zahodit tu verzi 2 a použít znovu tu původní. Tak, důležitou součástí práce je komunikace s, nejenom s uživateli ve firmě, ostatními, jak jsme si to ukazovali, ale i s nějakými externími. Takže já můžu tento dokument odeslat e-mailem. Když tady na to kliknu, tak se mně otevře nová zpráva v Outlooku a já odešlu vlastně ke čtení to nějakému uživateli tento dokument. Samozřejmě může se stát, že e-mail se někde ztratí, něco se stane, proto CatCom plus DMS má garantovaný přenos souborů, slouží k tomu tak tady ten CatCom DMS Exchange portál, který naleznete na
adrese mujketkon.dms.cz. Takže já odsud z DMSK můžu tento dokument, jo, musím ho, musí být schválený, tak můžu ho odeslat ke zpracování, napíšu e-mail člověka, kterému to chci poslat, napíšu, tady, vyplním tady datum, nějaký termín, do kdy bych to chtěl mít ten dokument zpátky zapracovaný, můžu mu tady napsat nějakou zprávu, nějaké podrobnosti, dám odeslat, ten dokument se odešle na ten Exchange portál, k spolupracovníkovi přijde e-mailem notifikace, že si ten dokument má vyzvednout. On, jakmile si ho vyzvedne, tak já se to dozvím. Takže vím, že na tom začal pracovat a ve chvíli, kdy on to dodělá, zase ho nahraje na tento portál, tak já se zase dozvím, že už ten dokument je zpátky a můžu si ho zkontrolovat. Tak. Lze tady v DMSku také změnit vlastně zobrazení. Teď je to ta klasická struktura. Můžu si tady zadat zobrazení například tady pomocí podle přípon, takže mám tady dokumenty rozstříděné podle toho, jakou mají příponu, nebo co to je za typ dokumentů. Případně to jde zobrazit taky prostředit podle vlastníka. Takže vidíte, že je tady několik uživatelů, kteří tam vlastní nějaké dokumenty. Tyto pohledy jsou, se dají definovat nové, takže každý zkušenější uživatel si může vytvořit vlastní pohled s novými podmínkami tak, aby se mu to zobrazoval například dokumenty, které se mají vrátit pomocí toho Exchange portálu do určitého datumu nebo něco podobného. Tak, funguje tu full textové vyhledávání, tady je k tomu dialog, protože vy, když ten dokument nahrajete do DMS, tak on se, ten obsah se oindexuje a díky tomu pak funguje tady vyhledávání, takže můžete ve zprávách vyhledávat nějaká klíčová slova a podobně. Tak, ještě si můžeme ukázat nějaké administratorské funkce, takže já se přihlásím do DMS jako administrátor. Takže vidíte, že tady přibyla záložka administrativní nástroje. Dá se tady, dej se tu vytvářet nový uživatele, kdy jim přidělíte heslo, nastavíte jim e-mail, aby jim chodili ty oznámení. Dají se tady přiřadit práva k určitým rolím. Vidíte, že tady si je role manažer, uživatel, čtenář. Takže vy si pomocí těchto checkboxů můžete nadefinovat, jaká role má jaká práva a tím pádem dejme tomu přijde do firmy nějaký brigádník, nechcete, aby se vám prohlížel ve vaše zakázky, případně nějakou dokumentaci, takže mu omezíte přístup pouze do jedné složky, do jedné zakázky a on se nikam jinam nedostane a vaše data jsou chráněna. Pak je tady možnost, jak už jsem říkal, vytvářet i nové pohledy, například podle toho, kdy se má vrátit jaký dokument k vám, nebo kdy má být hotový. Takže když to nakonec shrnu, tak Getcon plus DMS je nástroj pro správu vašich dokumentů. Můžete zde řídit přístup k těmto dokumentům. To prostředí je velmi intuitivní, jak říkám, podobné průzkumníku Windows, takže velmi rychle se zde dá zorientovat. A díky tomu, že ta data vlastně jsou na jednom místě, jsou neustále
přístupná, tak se vám nemůže stát, že například nějaký váš zaměstnanec si nakopíruje své data do notebooku, odejde na dovolenou a vy k ním ztratíte přístup. Pokud máte ten CatCon plus DMS, tak vlastně máte ta data neustále po ruce, tak jak potřebujete.